Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 15. V minulém díle jste viděli. No to teda nevím, jestli se tam s tím vejdem. My jsme to tam měli předtím daný, myslím, že nějak zvláštně. Počkat, můžeme to kombinovat, že bychom to jakoby naložili k tomu? Zkusíme to, mě to celkem zajímá, jestli jakoby můžeme to naložit zároveň, teda jestli to můžeme jakoby na, no naložit zároveň, ale máme tady siláž už zpracovanou, už je to úplně takový dozlatov, no to není moc dozlatová, no 150 jsem, ten bych rád bral, ale na ten nemáme peníze bohužel. No jako to vyjede určitě, ale jde o to jakou rychlostí, no a jak dlouho pak to pak bude trvat, naštěstí byl celkem rozjetej. To má celkem kapacitu 6400, wow, to je celkem dobrý, musím jít taky na tu druhou stranu, ať to je vyrovnaný, to je jasný, to se musí. Tak vrátíme. OK. S tímhle tím couvnem. To zatím necháme tady, no tak to zase dopadne. Jakmile někde si řekneme, že něco necháme, tak to je dost špatný. OK. Tak teďkon máme už plnou vlečku. Jo, přesně tak, máme plnou vlečku, takže to sláva odvezeme. Takže pojedeme tadyhle po té cestě. Majáčky, jo majáčky to vlastně nemá, jsem říkal, že si to nemá jako majáčky, ale tak prej ne asi. Prej asi ne, nevadí. Překážka na cestě, jsme měli taky dát blinker, ale to je jedno. To nevadí. To nevadí. Tak, ua. Tadyhle nám bliká maják, tam se musíme taky někdy podívat, ale já nevím, jestli jsme tam už nebyli náhodou. A nebo jestli to nebylo v nějakém starším díle farmingu, že jsme tam byli. Ale možná jsme tam byli. Wow, já teď no možná, že když jsme sbírali ty... Co jsme to sbírali, podkovy? Nebo co to bylo? To nebyly podkovy, ne? Ne, to bylo v tom starším. Tak já teď upřímně... Jo, starý mince, jasně! To si nemohl vzpomenout. No, tak to je jasný. Jsme, já úplně jeden zbytečně takhle, to vezmeme to tudy přes to pole a v pohodě. Že bych dal výjimečně nějaký tempomat? Jo, necháme tempomat. Pohoda, tempomat, nemusíme nic dělat. Ale nějak se tomu nechce jet. Nastane 43 a ono si to stejně dělá, co chce. To je podle nějaký doporučený rychlosti, jak se to říká, že by to mohlo být tak vhodný. Ale my nechceme žádný doporučený rychlosti, my chceme prostě max, když bude hledat, že by to nejelo tolik, prostě hold s tou vlečkou, jo, je to taky možný. Tak ano, jsme tady, teplárna. Tak jsem zvědavý, kolik za tuhle vlečku bude, ale já si myslím, že za to bude fakt hodně, jakože. A nejenom jako. Že si ten traktor budeme moc dovolit úplně v pohodě. A je dobrý, že to není nějak daleko, no. Jsme to mohli taky odvést kamionem vlastně. Proč to odvážíme tímhle? Když nevím, jestli bychom kamionem jako dosáhli, teda... Jestli bychom tím nakladačem dosáhli do kamionu, navíc bychom to nakládali asi půl hodiny. To byl nějaký otazníček, já chci vidět otazníček. Teplárna na biomasu. Toto zařízení vyrábí nedalekou... Jo, vytápí, ne vyrábí. Vytápí nedalekou vesnici. Jakmile začneš kácet stromy a vyrábět dřevěné štěpky, můžeš je zde prodávat, OK? Tak dobře, tak vyložíme. No to jsem zvědavej. Naštěstí nám to ukáže plus kolik, takže já zatím ani nevím, já jsem to nějak nesledoval, kolik to za to je, ale na ten traktor máme zatím úplně v pohodě. Wow. To bude dost peněz, no. Ještě když si vezmete, že to je v eurech, že jo? Wow, počkej, jo, já jsem to už vyklopil, dobrý. 90 tisíc, hej, tak to není vůbec špatný, no. To není špatný. To opravdu není. Tak, tadyhle jedem, OK. A tadyhle teďka bude odbočka, tak tam pojedem a potom si hned koupíme ten nový traktor. A na to jsem fakt zvědavý, jakože ale. A nejenom jako. Na to jsem opravdu opravdu hodně zvědavý. Jasně, skřížíme mu cestu víc. To je v pohodě. Tak, tadyhle. Jsou už nějaký unavený, tyjo. No jo, no. No jo, no. Ta škola a všechno dohromady, tak to dopadá, no. Každopádně teďkon do toho kopce si to dá, to si teda fakt nejsem jistý, no. To si teda vůbec nejsem jistý. Ale tak jako nějak se to tam snad vyšplhá, no. Tak, zaparkujeme tu vlečku někde. Zase do té garáže a uvidíme. Pak určitě bych rád zkusil ten mod na ten přístřešek, protože tam je fakt výhoda, že se tam můžete umístit úplně kam chcete. Takže bychom mohli opravdu použít nějaký jedno pole. Nevím, jestli si to kvůli tomu bude muset koupit, ale myslím, že spíš jo.
Jako nemuseli bychom to na to použít ani pole, jo, ale prostě na to tady by asi nebyl jinde prostor mimo pole, protože ty pole většinou bývají poměrně rovný a velký, že jo, ale tadyhle jen tak to hodit někde, to šel by jako vykát se třeba les a tak, ale to se mi zase taky kvůli tomu nechce, takže uvidíme, no. Ale třeba by se na to nějaký místo našlo, jo. Uvidíme. Tak jo, každopádně tohle to hodíme tam do té garáže, budeme tomu říkat garáž. Tak, tadyhle, otočka trošku. Tak, jasné, a couvneme. Musíme dát zadní světla, to se musí, aby jsme tam pořádně viděli. Vždycky ty lagy, teda lagy, vždycky jenom ty záseky při tom rozsvěcování těch světel, to je šílenost. Do teďka nechápu prostě, jak oni dělají ty světla, že to vždycky se úplně tak zasekne při tom, jak se zapínají, to jsem prostě v žádný jiný hře neviděl ještě. Chápu ještě, nebo chápu, bylo by to sice na dvě věci, ale kdyby se sekala jako by ta hra pořád potom, tak je to prostě, že jsou náročný ty světla, ale ono, jenom to rozsvěcení světel, že je tak náročný, no. Okay, no. Tak každopádně tadyhle s tím traktorem bychom celkem mohli zajet někam sem. A bude sice otočený jinak než tyhle, ale to nevadí. Nemusíme mít nějaký extrémní pravidla. Tak, a teďkon si konečně koupíme ten nový traktor. Ano, blíží se to. Takže já myslím, že opravdu to je, jako já to projedu, ale z těchto těch je jasný, že to tam nepůjde dát, ale opravdu si myslím, že nejlepší, no tenhle ten. Škoda, že na tenhle to nejde dát, ale to nevadí, aspoň budeme nějaký i New Holland, protože ten ještě žádný nemáme. Je tady ten slabší, ale my si dáme tadyhle T6 160. OK, to 160 koukám značí, že to, kolik je počet koní. Tak to jo, a tadyhle, jo, opravdu to značí počet koní. A u tohohle ne třeba. To je různě, no, to nemá jakože daný, jakože to tak musí být, ale tenhle ten třeba tam má taky v tom názvu, jakože počet koní. Jestli to není náhoda, ale docela o tom pochybuje. Takže celkem dost jako traktoru to má. Tenhle ten teda ne zrovna. Ale jo, no, tenhle ten skoro. Má v názvu 115 a má 114 koní, no tak jako to je. To by se dalo ještě tolerovat, no. Tady je taky 130. 190, no. Tenhle ten má, počkej, tenhle má 190, ten má 190, tenhle má 160, no ale zase tenhle má prostě možnost připojit čelní nakladač, takže já bych ho bral. OK, máme ho, super. Tak a teďkon si zase vezmeme ještě čelní nakladače, takže zase tenhle, ano, na T6 to dodat, takže to koupíme, ano. A k tomu koupíme určitě hned, počkej, tohle. To ne, ještě, i když to by se, no, možná toho koupíme trošku víc, ale hrot na balíky 100%, ten je pro nás nejdůležitější, takže ten koupíme zatím jako první a uvidíme potom dál, co všechno bychom když tak koupili později. Ano, máme ho tady, to je úplně malej oproti těm jiným traktorům, zase oproti jiným našem je celkem velký, ale oproti tomu našemu největšímu tak je celkem malej, no. Tak, ano, připojíme, takže máme to tady. Tak, sláva, ale má dobrý zvuk teda, musím říct. Tak, ještě připojíme tadyhle, tak, ty vidle a, nebo ty vidlice a jedeme. Ale není špatná ta rychlost jeho, no, je celkem rychlej, no. Jo, není to špatný, a ten zvuk je celkem fakt dobrý. Celkem fakt dobrý, no. Ten zvuk je prostě fakt dobrý. Tak, já bych řekl, že by byl nejlepší s tím jet zase teďkon, jo, takže to, aby jsme se otočili, ale jet s tím do toho kravína. Respektive bychom se mohli stavit na farmě a vzít zrovna i tu vlečku na tu podestílku. Takže to bude nej... Ej, on je ale fakt rychlej tenhle traktor teda. Já teď nevím, kolik jde maximálně ten náš větší traktor, ale ten, musím říct, že tenhle je opravdu dost velký. Teda dost velký. Jsou melu. Dost rychlej. Takže to je jako plus, to je plus no, protože rychlost se samozřejmě hodí. Tak uvidíme, jestli si tu rychlost udrží taky do kopce. Samozřejmě, že ne. Ale celkem se zatím drží no, celkem to jde. Horší bude ten poslední úsek asi, ale jo, 43 to není špatný jako pokles, na to jaký to je kopec, tak si myslím, že to je úplně v pohodě. 42, no, 41, tady je to trošku horší, ještě koukám 140, teda 140. To je jasný, to, my jsme jeli 140, kdybyste se jakože nějak divili nebo tak, tak jasně, 140 jsme jeli úplně v pohodě, úplně na pohodu. To je běžný pro traktory totiž. OK, tak tadyhle připojíme... Zase, jo, to máme tadyhle. Tuhle tu vlečku, OK. A přivezeme to tam, ať jakože když už jedeme skoro kolem, tak ať to není jakože pak bychom se museli nějak vracet. Možná ono by se šlo jet jakože jednodušší cestou, kdybychom nemuseli jet sem, ale prostě to nevadí.
A tak to vezmeme tady dolů. A potom zabočíme hned tadyhle doprava. Z našeho pohledu to bude doprava, doufám, že to není ta odbočka, a jo, ta... Jsem se lekl, že jestli to nebyla ta odbočka, co byla hned tam, ale to byla něco s naší farmou. Musíme jít takhle sem. Aby jsme nejeli do nějaký tý hospody, nebo co to tam je. Protože my chceme teďkon... tam... k těm krávám. To je jasný. Tak, a určitě si to musíme vyzkoušet ještě v tomhle díle. A taky, tu krmnou směs udělat by nebylo vůbec špatný, tak to se k tomu snad taky tadyhle ten díl ještě dostaneme. Tak, tadyhle se blížíme velmi. A na křižovatce, jasně, musíme dávat přednost zprava, protože to není značený. Respektive musíme dávat vlastně přednost všem, protože jsme na lesní cestě, takže musíme... O, tady to je v pohodě, já najednou strašně dodržuju zákony, co? To vidíte v Eurotraku, že dodržuju zákony. Bum. To je úplně jasný, nebo prostě ve všech hrách to je jasný, prostě úplně jasný, že jo. Tak, tadyhle kolem jenom projedem. To ale, my jsme ještě vůbec nemuseli nic tankovat, tadyhle je jasný, že tohle ne, že jo, když to je úplně nový, ale prostě nic jsme nemuseli tankovat ještě. Jo takhle, to jsme mohli jako tankovat i z té cesty, to jsme mohli možná zajízdit, vůbec jsme se tam nemuseli ani zastavit, jo. V pohodě, prostě parkujeme do půlky silnice, nebo do prostě se silnice spíš. A... si dělejte v ostatní, co chcete, no, to je hodně ohleduplný, no, asi tam pohodě natáhne tu hadici, třeba pak tam někdo napere do toho, utrhne tu hadici, celý to tam zboří a bouchne to. A takhle to dopadá, takhle vznikají nehody. Blbý, no. Je to blbý, no. Tak, tadyhle. A super, jsem tady, jo, tadyhle jasně máme pořád ten traktor. Ten větší, teď jsem tady zase krásně najel tradičně. Tak. Dobře, tak já teď nevím, jestli zkusíme si to přepnout na, ale to asi ne, tadyhle to půjde akorát odpojit, změnit, výběr, zavřít dveře. Jo takhle, hej cože, to je dobrý, tak to jsem nějak ani nečekal a nemůžeme s tím prostě do toho najet jakoby, když to bude asi jednodušší to prostě normálně do toho nasadit, ale to je dobrý, že to jde takhle, tak to je dobrý, jakože bych to nabral, jsem si předtím myslel, ale asi ne. Tak, vezmeme tady nějaký nejbližší, to bude asi nejlepší. To dopadne zase to nabírání, když si vzpomenu, jak to dopadlo ve 2013, tak to možná radši nechci vědět, jak to dopadne tady. Třeba to bude nějaký lepší, no. A je. Ale jo, jsem si to hezky stroval, to byl přesně plán. To byl přesně plán, jak jsem to plánoval, tak. OK. Ještě kousek. Jo, dobrý. To už vyjde v pohodě celkem, tak. Ne, dobrý. Tak. A teďkon jsem to mohl tam jakoby dát i ze zhora, jo, ale tak to nevadí. Zkusíme tam zatím dát jenom jeden a uvidíme. Wow, počkej. No, doufám, že to teda opravdu jde použít ten balík. No, tak tohle nedopadlo dobře. Tohle nedopadlo do... jestli zjistím, že tam nepůjde použít ten balík, nebo třeba, že na to bude muset být ten kulatý balík, nebo něco takovýho. Tak to naštve potom. Tak to potom hodně naštve. A třeba by šlo ten... balík nějak rozdrtit a bylo by to. A tak tohle to by mělo jít, to by mělo být v pohodě. Doufám. Zatím to na to teda upřímně moc nevypadá. Upřímně vůbec. Takže fakt nevím, jak to tam máme vměstnat za prvý. Za druhý. Asi to je opravdu se obávám na typ kulatý, no. Počkej, třeba to tam spadne. No dobře, tak to tam nějak zatlučem. Čo, nějak to tam zatlučem, ono to bude ještě dobrý, ono to ještě vyjde. Tak, o trošku se opřem. Jo, krása. No to je... Tak to mi nepřipadá moc, jakoby, že by to mělo jít. Vypadá to spíš, že to je myšlení asi na ty kulatý buď, anebo normálně, že to není v balíku. No já zkusím zavřít dveře, co se stane. To vypadne, ne? To vystřelí ten balík. Jo, skrz, dobrý. Dobrý. To je docela hodně dobrý, no. Počkej, LT? Jaký, jako ALT? Cože? Jaký LT? Levý tlačítko myši? Prostě Lko? Je to divný. Tohle je divný. Každopádně tohle nám asi jako nepomůže, ale... můžeme zavřít a otevřít dveře, no. To je docela dobrý, no. To se obávám, že na to je opravdu potřeba ten kulatej, no. A kdybych to věděl, tak bych udělal aspoň nějaký kulatý, kde jsme si na to museli koupit ten stroj, ale stejně no. Tak to je pak blbý no.
tak nevadí, tak zatím nebudu mít podstýlku, já doufám, že to nepotřebuji na mlíko, ale obávám se, že spíš jo, no. Což je teda blbý, protože jakože s tím jsme nějak nepočítali, že by to úplně potřebovali, respektive jsme počítali s tím, že to normálně půjde použít, no, ale nevypadá to zatím teda, že by to mělo jít použít. Tak, otočka, teda otočíme takhle tak, ještě trošku sklopíme, říkám. Tak, jo, super, tak, jenom to trošku vyhodíme tadyhle, dobré. Tak, OK. Tak, sláva, tak dobře, tak teďkon vezmeme do tohletoho stroje seno. Jako, tak seno bereme jako první. Tak já doufám, že to bude vzít opravdu z těch balíků. Protože jestli ne, tak je to špatný. Doufám, že bude. OK. Takže prej nejde. Ne, nejde. Tak to nevadí, ono by to mělo jít snad tak dobře, že ještě jsme si koupili ten balík, protože ten by snad měl jít hodit nahoru, aspoň teda, když už nic jinýho. To jsme nemuseli sundat z těch vidlic, ale tak to nevadí, no. Takže ho vezmeme ještě jednou. Doufám, že bude hodnej, že bude hodnej ten balík, no. Přesně tak. Že jako nebude jako nějak se bránit. No dobře, zatím to teda vůbec nevypadá, že by se neměl bránit, takže bych tady trošku se otočil mírně. Tak, a couvnem. Tak, bacha. Jajaj. Tak. Dobré. Tak. OK. Krásně jsme to nabodli, úplně nádherně samozřejmě. Možná to by to mohlo být bývalo trochu níž, ale jinak dobrý. Jinak super. Tak možná by to chtělo, aby jsme s tím trošku ještě vyjeli, ale třeba to ani nebude potřeba, no. Možná by ani nemuselo být. Tak, tadyhle to vyhodíme do toho. Wow. Počkej, opatrně. Tyhle si zjistíme zase. Jo, super. To jsem rád. Ono se tam zároveň už aktivovalo, jakože nějak záhadně. OK. Kolik toho máme? Jo. Máme slámními 100%, jasně, ono to je v tom poměru, to musí být, takže to zatím necháme jeden balík, takhle, OK. Takže dáme teďko jedno, teoreticky, no, tak to jsem teda zvědavý, jak to s tím poměrem vyjde, no. Každopádně teďko zkusíme zaplít to teda kvůli tomu sice, ale ne, ono nám to vlastně spadlo, takže nebude muset nic schodit kvůli tomu, ale každopádně teďko tam vezmeme ještě tadyhle seno. Tak wow, jsme si taky mohli vzít nějaký závaží. Na to to by býval nebylo špatný, no, tak teď už je pozdě, teď tam kvůli tomu závaží už nepojedem. Ty ono by možná bylo lepší, aby tam toho nebylo tolik, třeba tý slámy, ale to prostě tadyhle máme jenom po těch balících, jak to můžeme dávat, no, to bychom to museli mít jako přímo jako slámu, že bychom to brali třeba spole rovnou, nevím, jestli se to dá převést rovnou. Každopádně teď máme moc slámy, nedá se ta sláma nějak vyhodit? Protože tý slámy máme moc, no. A tak teoreticky, když se tam dali víc sena, tak by to se to vyrovnalo, ale uvidíme, hele, ještě. Ještě tam hodíme siláž. Tu siláž, tu s tím zajdem, opravdu použijem ten předek. To opravdu už na to využijem. Konečně sláva. Takže zapneme. Tak a musíme opatrně s tím, aby jsme to nějak vychytali, aby toho nebylo moc. Tak. Dobrý, tak ještě, čekat, a. Dobrý. Ty, ono se to možná vychytá. Ještě kousek, a. Krása, nádhera. Já si myslím, že perfektní. Teda, mohlo by to být možná ještě trošičku lepší, ale docela si myslím, že dobrý, 89%, já bych to už moc nehrotil, možná by tam, ne, ono, jak to máme po těch balících, tak by to jinak nevyšlo. Já si myslím, že jsme to krásně vychytali, tohle. Že to máme dobrou směs. Tak, a teďkon můžeme zapnout asi míchání, že jo? Nebo to není potřeba už míchat? Jo, to počkej, to se... Jo, tak to už je jakože zamíchaný asi, takže poměr míchání máme v pohodě. A co s tím teďkon? Tohle máme, jasný. To můžeme dát nahoru třeba úplně takhle, jasně. Úplně nahoru. OK, to jde dát fakt hodně vysoko. Každopádně to jsem teďkon jako nějak moc řešit nechtěl. Jsem teďkon spíš myslel, jestli to máme vyložit tadyhle někde. Jo, takhle vyložit, dobrý. Takže to vyložíme... Nevím, jestli v kravině, anebo tam, ale ono je to asi úplně jedno. Ale já bych jim to vyložil sem, protože oni bývají víc jako tady, ono je to fakt jedno, ale...
Budeme se stejně snažit, kdyby to bylo braný, že by... Ono, já to fakt asi jedno, kam to vložím, asi jo. Nebo tady musí být, počkej, jo. Ne? Jo, vyložit, kvéčko. Jo, takhle, aha, ono to vykládá bokem, dobrý. Tak to jsem docela vychytal. To jsem docela hodně vychytal. Aspoň, že to nejde, aby to vyložil vedle. Tak teď už aspoň víme. Teď už aspoň víme, teď to bude vypadat trošku přirozeněji. Tak, to by se mohlo vyfotit, mi tak jako napadá. F1 chce to skryt, musíme to vyfotit občas takhle, protože to se musí totiž. To fotím na náhled vždycky takovýhle fotky. Tak, protože prostě, aby to bylo jakože vidět, že jsme pracovali. hned z úvodu, aby bylo vidět, že jsme pracovali, no. Tak a myslím, že Bčkem, ne Kvčkem se to dá vyložit, že jo. Tak, a jak to vyklápíme, tak jsem to chtěl vyfotit. Dobrý. Tak. No, a je to tady, krása. Ten poměr míchání jsme celkem dost vychytali. Takže prostě jeden balík toho, jeden balík slámy, jeden balík sena a potom to doplnit siláží akorát a je to v pohodě. Tak, jsme to vysypali tam celý. Jele, už ta kráva žere, už ta kráva žere. Já si myslím, že by oni ani nemuseli jakoby teoreticky, jo, já už, počkej, ona ta kráva jde dovnitř? Toto já jsem ji nikdy neviděl tady vevnitř. To tady jenom prošla, ale neviděl jsem nikdy vevnitř. Každopádně, já už vím, ono ta podestýlka je tady jenom proto, aby jsme mohli mít ten hnůj, myslím, že jo. Tuším, že jo, že jinak ho nemáme prostě. Ale teď se nejsem jistý upřímně, jestli to takhle je. Každopádně už tady opravdu šli žrát ty krávy, takže to je prostě úspěch. To je úspěch, to je. Ty oni tam úplně strčili tu hlavu do toho, ne? To se musí taky vyfotit. To se musí nafotit všechno úplně. Krávy žerou, takže to je pohoda. Když jim to chutná, zdá se, že jim to chutná, úplně si to vychutnávají, úplně prostě super, úplně. No další, jasně, dejte si všechny, ona musí čekat, než se tady lety najdi. No jo, smůla, no. To bylo takový otočení, jasně, šlápej do toho jídla, no, jasně. Který choděj. Dobrý, můžeme chodit skrz ně? Nemůžem, tak to vychytali. A já myslím, že vychytali víc ty krávy než v předchozím díle. Já se teď nejsem jistý, jestli tam vůbec chodili totiž. Ale tady chodí úplně normálně. Každopádně tadyhle asi nezjistíme, jak je to s dojením, ale o to se my asi starat myslím, že nemusíme, že jo. To se dělá tuším automaticky. Jakože to dojení. A proto si auty automaticky přijíždí vždycky nějaký nákladák. Tuším, že to tak je, že to opravdu tohleto řešit nemusíme. Akorát tadyhle bychom potom mohli. Budou naplnění, ale nějaký naplnění tu máme. Jakože z nich hnůj prostě můžem. Takže to je dobrý. Takže to je dobrý a to by se určitě dalo potom taky využít na nějaký pole, protože přece jenom tam mít prostě svůj hnůj, tak to je fajn, že to můžeme to tím pohnojit, budeme mít zase lepší úrodu. Tak, já předpokládám, že to tam je braný prostě, že toho bude jakoby víc, z toho, že toho víc vyroste, že to tam je takhle udělaný. Jakože teoreticky by to mohlo být i třeba kvalitnější a tak. Ale nevím, jak to tady jakože, počkej, proč, co to tam píše? Proč X-ko? What? Proč tam to tam píše, naradí X-ko? Jo, to LT, jo jasně, já to mám přeplý jako razení na volantu ještě. Proto tam píše to LT. Jo, takhle. No tak to chápu. Aha. Ale naštěstí to funguje normálně na klasnici, je v pohodě, takže dobrý. Takže v pohodě. Jo, další kráva tady jde. Jo, já bych rád tadyhle jakože dal ten. Já myslím, že tady není nic, co by to jako rozsekalo ten balík asi, co? Jakože když dáme balíková technologie, tak to tady asi nic takového není. No, jakože není, no. Jakože ne, no. A jako udělat tadyhle kruhový balík z toho hranatýho, to asi jako nejde. Takže pak je to blbý, no. Klidně mi napište do komentářů, jestli nevíte, jestli nějak čiru náhodou nejde jako prostě to z toho balíku dostat normálně zpátky. Jako nějak to prostě fakt rozsekat. Ale já o tom silně pochybuju. Takže to je pak smůla hodno. Tak bude muset kvůli tomu potom získat zase novou slámu. Jí tady máme sice dost, ale to budeme mít jenom na to krmivo. Že bychom udělali ještě další krmivo, já si myslím, že v pohodě můžeme, víte co, a tím to naplníme. Napíše nám to tady úroveň naplnění, ne, nenapíše, tak to naplníme vevnitř. Ať si to tady osvojíme, ať ještě uděláme jedno tadyhle jednu várku. To je v pohodě, klidně, to je docela v pohodě tadyhle dělání toho, počkej, pozor, opatrně. Toho krmiva, to je docela v pohodě. Prostě hodíme balík toho a pak tam hodíme ještě, nebo spíš to doplníme ještě siláží a je to v pohodě. Tak, OK. Tak snížíme, tak.
krásně to vyšlo, jsme ani netřískli do země, ku podivu. Tak, to je fakt jedno, co dáme jako první, si myslím, tak dáme jako první třeba tadyhle teďkon seno pro změnu, tak ať to nevyklopíme zase hlavně, teda zase, my jsme to předtím nevyklopili, ale tak jako víte co. Jak to, vypadá, jak je to moc jistý tadyhle s tím, když s tím jedem třeba zabrzdíme? No, je to tak, ale jo, ještě to jde, ale kdyby jsme tam měli třeba nějakou paletu, tak by to rozhodně chtělo už mít tam nějaký závaží. Tak, vyklop. Jo, jasně, dobrý, narvi to tam, no, super, pohoda. Tak ono, jo, ono to automaticky hned rozseká, proto nám to ani, jsme to nemuseli nějak rozseká. Spíš jako by se hodilo říct, ne rozseká, ale prostě rozmělní, no, to je takový dobrý termín, tak budeme říkat rozmělní. Tak. Tak, teď bych tam hodil omylem dvakrát seno, to by bylo dobrý, tak, to by bylo fakt dobrý, no. Takže sláma, ano, tak, jo, spadni, dobrý, super. Tak, tohle to máme. A teď se podíváme, jak to je na tom. Ano, píše na to sice moc slámy, ale ono se to zase dorovná. To zase vychytáme, musíme to akorát dobře odhadnout a bude to v pohodě. Já si myslím, že s tou stiláží jsme fakt v pohodě, protože když se tam nijak moc ani dávat nemusí. Teda ono i těch balíků se tady dávat nějak moc jako nemusí, takže to je v pohodě úplně. Tak jo, tak trošku naberem tadyhle, takže si připravím na Bčko myš, aby to, jak se to tam. To se tam nějak divně bugovalo, já jsem trošku víc zajet, jasně. V pohodě, jak se to odebírá z toho úplně, ne? Tak, ještě trošku, malinko. Ať to je ještě. Dobrý, tak, sláva, super, krása. Tak jo, já si myslím, že tohle je opět vychytaná várka. Jo, není to úplně jakoby ideální, máme tady, koukám. Jo, ono to, počkej, ono to tam píše rozmezí. Jo, aha. Počkej, tak to by tam toho šlo dát asi ještě víc. Ono totiž nějak jsem přelídl ty dvě čáry, já jsem myslel, že to tam je, jakoby kolik to musí být nějak kolem toho, ale ono to je rozmezí vlastně, mezi senem a siláží, takže tý siláže by tam šlo dát klidně víc. Tak to by se tam teoreticky mohli toho přidat, ale ono zase potom by to asi nevyšlo jako tím množstvím, takže to si nejsem jistý. Jakože... Ale jo, tý slámy je tam v pohodě tím pádem. Takže to bychom teoreticky mohli ještě ty siláže přidat úplně v pohodě. A ono se to tím trošku doplní, protože my tam máme zbytečně málo ty siláže. Třeba to bude pro ně i vydatnější potom. Takže zapneme, já si myslím, že to můžeme ještě brát. Aby to bylo v tom rozmezí, ale jako... Jo, teď už je to 100%, tak teď si myslím, že to je dobrý. Neříkám, že to je úplně dokonalý, jo, určitě by to šlo vychytat ještě víc, ale máme... Přesně, dívejte se na to, máme přesně 33,33% všeho. Takže máme přesně stejný množství všeho. Tak teď je to ještě vychytanější než ta minulá várka. Doufám, že to nesežrali za tu celou dobu, co se s tím tady děláme. Asi ne, co, to doufám. Hele, já ještě něco zkusím, jestli to nemůžeme náhodou vyklopit tady. O, bacha. Jestli si tady nemůžeme jakoby udělat zásobu. Že se to potom, že by to stačilo potom nějak jenom nabrat a vyklopit jim. Ale to asi nepůjde, co? Ne. Ne, tohle to si myslím, že je fakt na trávu, jenom na sušení, jako. Tak, tadyhle... No, posunem traktor v pohodě. Tak, já bych to vyklopil tadyhle. Tamhle to vypadá, že to mají dost, takže bych jim hodil i něco dovnitř. Tady jedna kráva je, tak jí to zrovna tady hodím. Ať se tam nehádej u toho korítka, ať se tam, nebo korítka, to se říká spíš, ale to je, že budeme tomu říkat korítko. To je taková luxusní talíř, co budeme říkat, to je lepší, no. Tak, vyložit ano. Tak, vyložíme. To se naplní jedna strana, takže se ještě udělal i tu druhou stranu, ať je to naplněný komplet. Ale jo, to ještě uděláme. To nezabere moc času, ať to mají fakt plný. Tyjo, konečně budou mít žrádlo pořádný. Úplně nevěřím. Tak, super, dobrý, máme. Tak jo, tak ještě uděláme to druhý, co to, jo, aha, to mám šmouhu na LCDčku, já jsem si říkal, co to tam lítá, to mám jenom šmouhu na LCDčku. Tak víte co, tak to můžeme, no, ale jo, stočíme to trošku víc, ať se tam líp dostanem. Takže to stočíme nějak takhle, tak, dobrý. A teďko, zase tadyhle vezmeme, akorát tady máme ještě poslední seno, aniž bychom museli rozebírat ten jeden sloupec. Jo, jasně, to zatím bohužel nemůžeme nabodnout ze strany, takže to musíme nabodnout takhle. I počkej, teda, to se bere jako nabodnutí. No, já si myslím. To bych moc jako nabodnutí nebral. Jo, a to bude teprve sranda, až budeme brát ty nějaký třeba přepravky, jasně. Bacha. Palety, jestli budeme brát pak nějaký ty palety, třeba jestli budeme mít ovce, což bych rozhodně někdy chtěl potom mít ovce.
Já doufám, že to mlíko se teda odvážíš samo. Já bych potom určitě zrychlil ten čas. Počkej, tak teď jsme to moc nevychytali. Já to zkusím, jestli to bude nabodnout, ale to by určitě mělo jít, no to 100% bude. Kdybych to nabodl ze zhora. Tak. Jo, tak to jsem teda docela dobře vychytal. Ale trošku šoupnem tady to seno, tak. Aha, dobře, takže taky ne, jo. No dobře, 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 takže tím pádem já se otočím trošku jenom. Má i střešní okýnko tenhle traktor. Jo, jo, to je dobrý traktor, si podíváme dovnitřek, navnitřek. Jo, vypadá to fajn, má tady počítač, prostě pohodička. Tak, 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 pozor. Tak, co budem. Jak jsem viděl tu televizi, tak se mi teď se mi připomnělo, že jeden spolužák, co má jako jeho rodina farmu, nebo zemědělství prostě, takže mají prostě v traktoru normálně na ferovku televizi. No je televizi, prostě víte co, pokud si jdete po poli a máte tam, můžete se dívat prostě na něco na televizi. To je nejvíc pohoda. Jo jo. Tak. Protože přece jenom potom, když jako dlouho tam jezdíte, prostě tak jako musíte samozřejmě občas kouknout, abyste jeli fakt rovně a tak dále, ale jinak je to celkem takový jakoby jednotvárný, takže si to zpřijet mě takhle filmem, proč ne, že jo? Tak. Dobrý. Seno tam máme a teď tam dáme ještě slámu a bude to, pak tam ještě to tam přidáme a já si myslím, že pokud to vychytáme stejně jako minule, takže to bude docela nejvíc v pohodě, tyjo. Ale jo. Jo, jako zabývat se tím, zabývat se těm krávám, mi připadá takový docela dobrý, jakože mě to baví. Tak, je to zase takový trošku jiný, než starání se o pole. A samozřejmě ideální je prostě to nějak střídat, že jo, což taky se budeme snažit, to nějak střídat prostě. Jo, ne, ještě co budu víc, jo, jasně, nespadni, drž, dobrý, drží to. Já na to radši nebudu spravovat, co jsi říkal, že se to nemám spravit jako nějak do toho nacouvat, aby jsme to jako vyrovnali a bylo by to, jak to znám, tak by to kvůli tomu akorát spadlo, takže ne, kašlem na to. Tak, dobré, super, tadyhle, kam to jdu, co dělám za blbosti, tadyhle, jdeme, tak. Že ale 66%, to je fakt úplně přesně vychytaný, takže prostě stačí ten zbytek normálně v pohodě doplnit, nemusíme to vůbec nějak řešit, prostě to naplníme ten zbytek a hotovo. Prostě to, tadyhle to, co tady máme, tak ten zbytek prostě tadyhle doplníme tímhle, no. To pořádně naberem, s tím nebudu šetřit. Tak, jo, pohoda. Zase 33,33. To je jazykolam. Dobrý, nový jazykolam. 33,33. To jsou jazykolamy zase tadyhle. Z farmingu se stal jazykolam, no, taky dobrý. Tak, vyložíme. Tak. Jo, vykládá se trošku křivě, ale to tady najdem trošku, až to je jakože radši vychytanější. Tak, já si myslím, že toho tam mají docela dost. Navíc tady máme ještě zásobu úplně v pohodě, jo. Tam máme ještě, co se týká sena, tak to je trochu míň, tam máme asi 3 balíky, pokud to vidím dobře, ale sláma je úplně bez problémů a tak seno, když tak potom zase, to by nám až nám tam doroste nějak ta tráva nebo tak, tak se to nějak dovychytá, ale jinak si myslím, že ne, no, tak to spadlo, já jsem do toho chytře najel, nevadí, ono by jsme to stejně spotřebovali někdy příště schodit třeba. Tak to nevadí, aspoň se to bude líp nabírat. Ono by se to nabíralo líp, kdyby to bylo jakoby zvlášť, potom možná bude příště lepší vzít za jakoby zvlášť ty balíky, ty a ty, protože potom prostě to musíme schodit, aby jsme se dostali k těm spodním, ale to nevadí, aspoň jsme tam mohli vzít najednou. A tady máme potom ještě slámu. Takže pohodička, jo, mají to hezky všechno plný, tadyhle už taky tady jí. Tadyhle ty tady taky jedí, no, se pořádně najedí. A pak musíme zapnout určitě ten čas, já ho rovnou zapnu. Tadyhle ten čas, jo, vím, že to nějakou klávesovou zkratkou, ale to se mi teďko nechce. A radši to teďko nechám. A proč já teď nevím, jestli na to nemám nastavení nějakou zkratku jako nahrávání. Každopádně dáme si tadyhle časový rámec, já myslím, že 15x je to základní a růst rostlin dáme normální a sociální rostlin dáme zapnuto klidně, když necháme to vypnutý, myslím, no, stejně nic neroste. Tak a teďkon by teoreticky, za prvý se konečně bude měnit taky den a noc, respektive bude prostě běžet nějak čas a navíc by nám mohly ty krávy díky tomu i něco vydělat, takže já jsem na to zvědavý, já se schválně podívám, jestli tady nějaký zobrazení, co se týká těch kráv. Hele, mléko, jo, to je kolik získáme za ceno. Kolik získáme za co?
Takže kolik získáme za mléko, kolik získáme za bavlnu, za osivo, za hnojivo, za vejce, kusy. Ty vejce nechápu, počkej, to je jako, že dostaneme 20, 20, 86 euro za jedno vajíčko? Tak oni to zase museli udělat tak, aby to jako by něco dávalo vůbec, protože pak by se všichni na ty slepice vykašlali potom, že jo. Jo, jo, no. Palivo, to budeme dealovat někde palivo, jo, nebo sláma, jasně, to není za moc tráva, seno. Tráva a seno je úplně za stejný peníze, no. Koukám, takže jako prodávat to, to se fakt nějak moc nevyplatí, no. Ale prostě to je lepší to prostě použít pro krávy. A pak tady můžete mít mléko, to dává o dost víc, než tadyhle prostě tráva, seno nebo sláma, no. Takže, ale palivo vydává víc, takže palivo se víc vyplatí než mléko, to je jasný. Ale každopádně vlastní škraft 30, produktivita 90%, hele, tak to je dobrý. Močovka už máme celkem dost, mrva, tak to zatím nic, to na to právě potřebujeme mít tu podestílku tam. Krmný žláb směs litrů. Počkej, krmný směs. Joha, my tam můžeme dát buď směs, nebo tam můžeme dát siláž, anebo tam můžeme dát jenom trávu. A my jsme tam dali směs a to je prostě nejlepší. Takže teda předpokládám. Takže tu jsme tadyhle nechali, teda tu jsme tam dali docela dost, 34 714 litrů, takže to si myslím, že není vůbec málo. Jo, anebo samotnou slámu taky, nebo ne? Ne, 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 to už je, jo, to je právě, ta samotná sláma je vlastně kvůli tomu, kvůli té podestýlce vlastně. A cisterna na mléko, hele, takže mléka tam už máme 1160 litrů, jo. To znamená, že já si spočítám rovnou, budou zase počty. To bude zase, ano, máme tady matematickou chvilku, 1160, matematická chvilka, protože zase musí vypočítat, kolik jsme jakože už vydělali, 1160 krát mléko 0,40. 464 euro. Jakože, OK. OK. 466 euro. Jakože není to špatný, ale jako doufám, že to bude, že za to bude víc ještě, protože jsme se s tím dělali celkem dlouho, ale tak ono teprve začali šrát tady, že jo, ty krávy, no. A navíc teď jsme zrychlili čas, takže mě zajímá, jak se to bude měnit, jakoby. To jsem chtěl přesně, no. To jsem úplně přesně chtěl. Jak se to tady změní najednou? Jak moc se to mění, jako 1160, no tak bylo to chvíli potrvá, já nevím, jestli ty krávy sami chodí, prostě se podují, nebo já nevím. Těžko říct, jsem tam napral do krávy. Nevím, jestli oni sami jdou jako do tohohle z toho, aby se podojili, anebo jestli jim to prostě, jestli to tam skáče prostě nějak automaticky. Ale řekl bych, že spíš to skáče prostě automaticky nějak. Tak schválně, já to občas takhle čeknu. Jak to vypadá, jestli to jako, že se nějak neto. 1160 pořád, no, anebo cisterna na mléko, Je, jo, je možný, že to je třeba jakoby jednou za nějakou dobu, že je podojí, že to není prostě, protože v reálu to tak samozřejmě taky, než by se dojeli pořád dokola. Nažere se hned prostě, ale třeba ráno, poledne, večer, nebo já nevím, nějak tak třeba. A tady je každopádně ta cisterna na mléko, tak já předpokládám, že sem něco přijede potom nějak. Většinou ve starších farmingách to bylo, že jsem přijel vždycky něco večer, tak uvidíme. To si když tak ukážeme v dalším díle, každopádně můžete napsat do komentářů, jestli mám za prvý natáčet, vím, že jsem teďka vlastně natáčel dva díle v kuse, takže jste na to možná reagovali v minulém let's play, ale každopádně mi napište do komentářů určitě, pokud jste už tak neučinili v minulém díle, tak mi napište, jestli mám natáčet další díly s volantem nebo s klávesnicí a s myší, co se týká farmingu, a taky mi napište do komentářů, jestli náhodou nějak nejde rozmělnit ty balíky na klasickou slámu, aby jsme je mohli použít na tu podestýlku, případně jestli nemůžeme ty balíky celý nějak jako použít na tu podestýlku, ale já si myslím, že spíš ne asi, no. Ludo, že by je stačilo jen tak tam nějak hodit, ale to se mi moc nezdá, no. Jajaj. Každopádně se s vámi už teda opravdu loučím, pokud se vám video líbilo, dejte video lajkem, pokud jste informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeeper, se zadejte určitě odběr nebo subscribe, dole v popisku videa najdete všechno důležité, jako je Facebook stránka, webová stránka a taky kdyby vás zajímalo třeba, co používám na nahrávání tohoto videa za headset a za myš. Já se na vás budu těšit u dalších videí a čau.